Do 11. dílu podcastu Neřízená střela jsem si pozval dvě skvělé političky, pirátskou senátorku Adélu Šípovou a pirátskou europoslankyni Markétu Gregorovou. Budeme si povídat o postavení žen v české politice, budeme si povídat o pirátech, o senátu, o europarlamentu a já mám obě dvě tyhle dvě političky rád, jsou mé oblíbené, takže říkám to u každého dílu, ale tentokrát se na to opravdu těším. Já mám tleska. Dobrý den, vítám vás u 11. dílu podcastu Neřízená střela. Dnes jsem si pozval dvě hostky, jak se má správně říkat, Adélu Šípovou, senátorku, Markétu Gregorovou, europoslankyni, obě dvě zvolené za pirátskou stranu. Markéto, vy jste členka, jedna z dlouhodobých, a ty jsi příznivkyně. Já jsem registrovaná příznivkyně, ano. Tak. Zatímco tedy Adéla je moje kolegyně ze senátu, takže už jsem měl možnost jí nějak poznat, něco o ní vím. Tady u Markéty, tak my se vidíme naživo poprvé, ale zase oproti Adéle, o Markétě můžu říct, že jsem jí volil. Děkuji. Do eurovoleb, dokonce dostala ode mě kroužek spolu s Lukášem Blažejem. A ten kroužek se tenkrát dostala, ne že bych to měl moc promyšlený, ale tak zhruba jsem něco zaslech o vašem vzdoru v Brně, kde jste na protest proti koalici Pirátů a ODS odstoupila z nějaké funkce, což aniž bych si zjišťoval podrobnosti, tak mi to celkem jako inklinovalo, takže za to jste ode mě dostala kroužek. A jestli můžeme začít s tím, můžete říct, co se to tenkrát v tom Brně odehrálo? Můžu, i když je to už teda docela historie, ale šlo o to, že jsme tehdy uvažovali o koalici s ODS, poté to tedy, co vlastně ANO uvažovalo o koalici s ODS a následně se to i díky nám a hlavně díky KDU nějakým způsobem rozpadlo. A my jsme si na ně dělali určitý prostě background check, tedy nějaký jako kontrolu pozadí některých těch osobností tam a celkově nelíbilo se mi, jako co se týče programové schody, lomeno neschody a taky toho, jaké, řekla bych, až mafiánské pozadí někteří lidé, a ne nutně kandidující, ale často také ti v pozadí, v té brněnské ODSce měli. A tak jsem takhle. Pak jsem tam byla taky mezi mlýnskými kameny, kdy jsem nechtěla poškodit ty svoje kolegy, kterým jsem plně důvěřovala, že to zvládnou, že to bude, že udělají, co nejvíc můžou udělat. Ale nechtěla jsem zároveň být fíkovým listem pak tomu, co tam třeba ta ODSka může dělat, i jako zkušenější. Že? No a tak jsem zvolila, že vlastně tam nebudu, že odstoupím z té uvolněné pozice, uvolněné funkce, s tím, že jsem dál podporovala, řekněme, tu naší práci, aspoň z té neuvolněné funkce, ale aspoň jsem, řekněme, nebyla v té pozici moci takzvaně, kdybych opravdu pak už souvisela s těmi kroky ODSky. Tak ona, ta jihomoravská ODSka, to je svérázná část strany ODS. A ono to vaše odstoupení pro mě bylo o to zajímavější, že vy jste kandidovala v roce 2014 do evropských voleb, nebylo to úspěšné, v roce 2016 do krajských, také to nebylo úspěšné, do sněmovních 2017 taky neúspěšné, a ne vždycky o moc, ale byly to neúspěchy, pak tedy přišel ten komunální úspěch v roce 2018 jako na čtvrtý pokus, a vy jste se vzdala funkce, byť jste třeba na čtvrtý pokus teprve uspěla. Tak to je ale trošku zvláštní vnímání toho, jak kandidatury fungují. Možná to tak funguje v jiných stranách, ale u nás se často jako nekandiduje pro to, aby se tam člověk dostal, ale proto, aby podpořil tu kandidátku, ať už svým jménem nebo svojí prací. Já jsem vždycky říkala, jsem vlastně až do jako těch komunálních voleb kandidovala z bezpečných pozic. Tedy, že jsme měli odhad, kolik tak těch volbách dostaneme, a já jsem byla na pozici, z níž jsem věděla,
věděla, že se nedostanu. Třeba v roce 2017 jsme nečekali, že budeme tak úspěšní. A já jsem byla, myslím, trojka. A když jsme pak jeli na volební štáb v Praze tramvají a vypadalo to, že se možná dostanu, tak já jsem se málem pozvracala nervozitou v té tramvaji, protože jsem nechtěla. Já jsem chtěla jenom podpořit tu kandidátku a neměla jsem tak velký zájem o to sněmovní křeslo, no, poslanecké. Takže ono, já vím, tohle se píše na Wikipedii a trošku mě to trápí, že je to tam prezentováno jako neúspěch, protože ani ta snaha tam nebyla vložena. Jo. Tohle to celkem chápu, protože já jsem kandidoval v roce 2017 do sněmovních voleb za Zelený a taky jsem byl teda motivován tomu té straně pomoc, ale já naštěstí jsem nikdy nebyl ani v ohrožení toho, že by to mohlo vyjít. Jo? Takže jsem byl v klidu, ale můj vztah ke sněmovně je známý a já bych tam teda opravdu zasednout. Ale na Wikipedii určitě máte neúspěch. Jo, neúspěch, no. Tak, Adéla, tak tu jsem poprvé zaregistroval na pirátském sjezdu v Ostravě, kde jsi se představovala jako kandidátka. Mm. Pamatuju si, že se tam představilo nějakých 11 kandidátů a utkyla si mi v hlavě akorát ty a kolega Kadeřávek, protože ten se představil s velkou razancí, to se nedá zapomenout. Ale ty jsi byla specifická v tom, že si řekla, jednak jsi měla příjemný vstupování a jinak si řekla, že jsi advokátka a máš 5 dětí. Což pro mě jako pro advokáta je prostě nepředstavitelný, jak někdo může mít 5 dětí a zároveň vykonávat advokaci. A ty jsi tu advokaci vykonávala poměrně mohutně. Prošla si dvouma velkýma kancelářema, samostatná advokátka si byla. Takže dokážeš stručně říct, jak se to dá zvládnout pro spoustu lidí, zvláště, kteří jsou advokacie znalí, je to něco nepředstavitelného. Já to nevím. Mně se na to hodně lidí pořád ptá, jako a vlastně na to odpovídám pravidelně, průběžně a musím říct, že se nad tím sama jako zamýšlím, čím to je. Já jsem taková trošku jako buldočí typ, takže když se do něčeho jako pro něco rozhodnu, tak nějak zatím jako jdu a sice průběžně přemýšlím o tom, jestli jdu pořád tam, kam chci. A já jsem prostě chtěla studovat, začala jsem studovat a už jsem měla první dceru, tak nějak mě to pořád valilo dál a já si pořád říkám, kam mě to dovalí a dokud to valí, tak valím dál. A je pravda, že teda se stává, že třeba moje děti mají každou ponožku jinou. Ale teď je to prej jako modní, takže mě to jako vyhovuje, ten styl. Jako není to úplně všechno tak možná, tak jak si lidé představují. Máme doma nepořádek. Některé věci jdou se zpožděním, ale všichni se snaží a já se snažím a takhle nějak to děláme. Já nevím vůbec, jako co chytřejšího k tomu mám. Dobrá. Ty jsi z nás tří nejúspěšnější kandidátka. Děkuji, protože já to k tomu, protože já k tomu neúspěchu ve sněmovních volbách mám i neúspěch v komunálních volbách. Já jsem uspěl taky až na po třetí pokus do senátních. Ale ty si máš na sebou jenom jeden neúspěch, ano. Komunální volby, ano. A dva úspěchy, krajský a senátní. Tak nám jako poraď, jak máme být úspěšnější. Ten můj první neúspěch je z komunálních voleb ve vesnici, kde bydlím, v Doxích, a to bylo podobným způsobem nějak, i když vlastně já jsem nepotřebovala podpořit nějakou kandidátku, já jsem nějak panu starostovi s něčím pomáhala a poslední den, kdy finalizoval samozřejmě tu svoji přihlášku, se mě zeptal, no nechtěla byste kandidovat, a jsem řekla, ano, tak jo. Tak jsem byla na nějakém dole místě nevolitelném, ale v podstatě jsem měla docela velký počet preferenčních hlasů. Zbývalo mi 0,9 do toho opravdu, že budu zvolena, takže to mi nevyšlo. A byla jsem, no, to je ten můj neúspěch první. Já jsem druhý největší počet preferenčních hlasů. Dobrá. Tak, teď jste europoslankyně, senátorka. Mám otázku pro každou z vás v podstatě stejnou. Co vás překvapilo na té instituci, kam jste vkročila? Teda Markéto, nejdřív na vás. Něco, co bylo v europarlamentu nejvíc jiný, než jste čekala? To je vždycky těžká otázka, protože já jsem vystudovala mezinárodní vztahy a evropská studia. Takže z hlediska nějakého fungování té instituce mě tam úplně nic nezaskočilo. Plus já ráda říkám, že
jakákoliv úroveň politiky je strašně podobná. Vždycky jsou tam lidi, každý má nějaké svoje názory, ideologie, pocity a snaží se nějakým způsobem prosadit a je to jako kompromisu. Úplně stejní lidé byli v komunále, jako pak jsou v tom Evropském parlamentu. Možná ti v Evropském parlamentu se někdy cítí trochu důležitější, ale jako to i v tom komunále často se člověk cítí, jako že sežral moudrost světa, protože všichni je oslovují pane radní a pane náměstku, že a pořád. Takže nemůžu říct, že mě něco extrémně zaskočilo. Možná to, jak na to, že jsme instituce 706 lidí, tak jak se někteří opravdu cítí nepostradatelně. Že mi to jde úplně proti logice věci. Jedna věc je říct si, mám vážnou funkci a nějak si vážit celkově toho mandátu. A druhá věc je si vážně myslet, že jako na něm, na tom člověku stojí ta instituce. To je jako vůbec. Jak se to projevuje třeba? No, typicky tím, jak vůbec není ten člověk schopen vyjednávat o nějaké třeba většině. A bez většiny se v tom, jako v tom parlamentu vůbec nedá obejít. Myslím si, že když je to třeba na tom komunále, tak se ještě dá jít, dá něco obcházet nebo nějakého úředníka nějakým způsobem přesvědčíte a pak si uděláte někde kamarády a jde to tak nějak jako samo, ale v tom parlamentu každé téma na každou věc, každou legislativu si potřebujete najít novou většinu, protože to není jenom o těch frakcích, ale i o tom, že národní strany můžou mít vlastní vize a tak. A individuální poslanci to můžou vidět jinak. Takže je to tam jako mnohem mohutnější to vyjednávání a důležitější o to. A i tak někteří prostě přijdou do té místnosti s tím, že oni přece jako si to takhle myslí, tak to jak bude, ne? A nevyjednali si podporu, nevyjednali si vůbec nic a pak se jako hrozně diví, když to nevyjde. Takhle jsem se už setkala s tím, že jsem zařízla pár lidem nějaké jako hlouposti a oni pak prostě chodili po mých kolezích, samozřejmě, že ne po mně, jo? A ptali se, jak je to možný, že jsem prostě tak přišla a něco jim zařízla, tak takhle to přece jako nefunguje, jak jsem říkala. V demokracii ano. Adélo, co ty? Čím tebe překvapil senát? Mě teda hodně překvapilo, jak některé věci jsou takové jako zastaralé v senátu, jo? Že například koluje strašně moc papírů, některé věci v elektronickém systému, prostě obtížně se to hledá, je to pro moji práci nepřehledné a musela jsem se jako s tím trošku zžívat a stále se zžívám. Co mě potom taky překvapilo, kolik času jsme vlastně věnovali tomu, kdo kde bude mít kancelář, kdo bude sedět v jakém salonku. No to jsem teda, musím upřímně říct, docela jako zírala, protože mě to jako přišlo malicherné. No. A pak mě teda, musím říct, docela dost i překvapila takovej ten princip seniority těch vlastně jakoby zasloužilých senátorů, kteří mají prostě nějakou takovou jako větší váženost. Já jsem si vědoma toho, že teda jsem nováček a jo, že to samozřejmě nemůžu vědět všechno a je dobrý se nechat jako i poradit, ale tohle mi přijde až moc někdy. Hmm. A v čem se projevuje ta seniorita? Nebo kde jsi ji zaregistrovala poprvé? Nejdříve, jednou jsem, nějak to neprožívám, jsem na to docela zvyklá, ale jednou se přihodilo, že mě oslovili ohledně členství v komisi, která se zabývá lidskými právy. To bylo přes výbor ústavně právní. A s tím, že by mě to mohlo zajímat. A nakonec jsem si říkala, dobrý, tak já tam půjdu. A pak za mnou přišli zase, že vlastně se to úplně nehodí, abych to byla já, protože to zaslouží ten a ten, který je tam již déle. A tak jsem si říkala, no tak jste se mě neměli ptát. Ale tak to je prostě tak to, co mě trošku překvapilo, ne, že by mě to nějak se mě nějak zasáhlo, ale já jsem takový člověk, který prostě se snaží být jako praktický a proč je mi kladena ta otázka, když je zbytečná. Tak třeba v té době nebyla, no, třeba jako se ten člověk v té době to nechtěl a pak se rozmyslel, že to chce a stalo se. Dobrá. Nějací taky noví úředníci určitě, co nevěděli tady ten systém, jo, to je tak běžný. Je to možný. Mohlo se to tak stát. Tak to je třeba tak to, co mě trošku překvapilo. A bylo tam něco, co tě překvapilo třeba pozitivně? Velice pozitivně mě překvapila reakce mých kolegyň senátorek, které hned, tak když jsem tam přišla první den, tak si mě tak jako příjemně ujali a řekli mi, že si tykáme a tak.
A že vlastně, musím říct, že opravdu práce kolegyň senátorek se mi moc líbí, přijdou mi velmi aktivní, vlastně v porovnání s některými, se značným množstvím pasivních senátorů některých. Samozřejmě Já jsem to jako nezúčastněný moderátor, už několikrát jsem ti chtěl oponovat, ale nikdy jsem to neudělal. Jsou někteří senátoři, jejichž hlas jsem, myslím, ještě nikdy neslyšela. Jsou, no. No tak on problém v tom, že žen je tam v Senátu nějakých 15%, mm-hmm. jenom tuším. Aha. Takže možná, že cítíte tu větší odpovědnost být, vidět a slyšet za ženské pokolení. Ale my se k tomu dostaneme. Já bych se chtěl i věnovat otázce žen v politice, protože ta otázka, proč je jenom 15% žen v Senátu anebo i v jiných institucích, ta je na stole neustále. A dostaneme se k ní. Ale předtím bych odlehčil. Já jsem si zadal vaše jména do Google. A jestli víte, Markéta už tuší evidentně, které další slovo se objeví ve vyhledavači, když se zadá Markéta Gregorová, neboli ve spojitosti s čím nejčastěji uživatelé Google vyhledávají Markétu Gregorovou? Tak já si tipnu vabank ukulele. Je to ukulele. Je to ukulele. Já chcete doufám, že mě to bude pronásledovat ještě třeba 10 let, protože to bude znamenat, že jako nic horší už jsem neudělala po těch lidí. No, aby jsme to vysvětlili těm, co případně neví, protože Adela já taky kouká, že neví. Markéta kdysi nahrála nějaký song s ukulelí, který měl nějaký takový text, který úplně nevím, a na konci snad imitovala něco, nějakou čáru, že si já dávala? Já to klidně vysvětlím. Markéto, dejte to svými slovy, no. Jo, no, tyjo, to už je tak 5 let asi. Já jsem si pořídila růžové ukulele, takové úplně jako výrazně růžové, a nahrála jsem na něj pár písniček a jedna z nich tak se jmenovala Dojezdy a byla o víceméně o tom, proč ještě nemáme drogy bez kocoviny, migrény či dojezdu. Jo, to je ten refrén. A mně to tehdy přišlo jako docela vtipný. Jako, myslím si to vlastně docela pořád, je to pro mě vtipná satyra, která se teda, je ironie toho, že na tom videu jsou zobrazovány pouze legální látky, což ale lidé jako nejsou schopni reflektovat. Každopádně jsem to nechala prostě viset na internetu, pár mých přátel, že jo, který tehdy mě sledovali, tak se zasmáli, bylo to super. No a o 5 let později, tak najednou nějaká, a já si doteď pamatuju, to byla facebooková skupina antihavlisté antihavlistům nebo něco takového, tak tam vydala tady to video, ale sestříhané, takže nejenom, že jako bylo tedy o těch dojezdech, ale ještě jako se tam trošku ztratil ten humorný satirický kontext a bylo to tam jenom jako rozfázovaný do toho, jak jako jsem teda strašná fetka, jo. A to se teda jako rozšířilo jako lesní požár. Pak je teda vtipný, že tohle video na YouTube nezablokoval, ale moje původní, kde ten kontext je, tak mi smazal bez možnosti odvolání. To je jako hodně vtipný, protože ho prostě spousta lidí nahlašovala, že jo. A prostě se to se mnou teď táhne, protože jako Piráti a fetky je vlastně nejsnazší spojení v lidech, kteří nás chtějí hejtit, a tak ho prostě používají, no. Jako, mě už to ani netrápí, jako prožila jsem si kvůli tomu pár nepříjemných týdnů, protože samozřejmě ty výhrušky, co mi chodily, to byl bizár. A ještě když si vezmete jako za co, jako, že jsem nahrála jako mladá holka prostě veselé satirické video, jo. I kdyby prostě bylo nějakým způsobem prostě nesatirické a bylo jako realita, tak, což jako není, já prostě jako neberu drogy, ale třeba jsem tam zpívala o víc jako alkoholu, jo, jakože hodně piju nebo něco takového, a kocoviny jsou špatně, tak koho napadne jako kvůli tomu mi vyhrožovat smrtí, nebo že mě měla máma vyplivnout, nebo ať jako se jdu uvisit. Nechápu prostě, vůbec nechápu, kde to žijeme, že je tohle podle některých lidí normální. Já, kdyby mě nenáviděli za moje politický názory, jakože vy tady třeba chcete ty migranty, což je úplně není můj názor, ale jako tady ty věci, tak ještě jako chápu, že je tam ta ideologická politická nenávist. Ale za hudební video, který je humor, tak mám jiný smysl pro humor, ale nemusíte mi přát smrt, ne? Já si myslím, že aspoň teda moje 7letá zkušenost v politice říká, že to jsou lidi, kteří budou vyhrožovat smrtí a urážet absolutně za cokoliv. Já to vnímám, že oni to mají jako nějakou svou životní potřebu, prostě brouzat po sítích a vyhrožovat a urážet, a jakákoliv záminka je jim dobrá. Už tady vůbec není, co bylo podstatou toho, ale je to prostě určité malé procento lidí. Malé. Ty lidi se pořád opakují, když to potom si člověk sjíždí. A ty prostě budou vyhrožovat druhýmu, urážet absolutně za cokoliv, za jakoukoliv záminku. Takže prostě tak to je. Tak a když jsem si zadal do Google Adela Šípová,
tak to třetí slovo, který vyskočil, tušíš, který bylo jako první? Netuším. Manžel. Aha, to je zajímavé. No, tak se chtěl... To znamená co teda? To znamená, že lidé hledají jako... Nebo co to vlastně znamená, že to vyjde? No, já jsem nad tím přemýšlel a vlastně, když jsem si tak rekapituloval a i když jsem si pouštěl některé tvé rozhovory, ty jsi vlastně o manželovi nikde nemluvila. Mluvíš o rodině, o dětech, ale vlastně manžel je takovej Kolombo. Tak jsem se chtěl zeptat, protože jsou politici, kteří svoji rodinu nebo své partnery vůbec jako netahají do mediálního prostoru, někteří naopak se s nimi neustále fotí a líbají pod rozkvetlým šeříkem. Tak to, že vlastně nevíme nic o tvé manželovi, je to shoda náhod nebo je to tvůj zámysl? No tak je to prostě moje rozhodnutí, kdy jsem se rozhodla právě nejít tou cestou polibku pod třešní a tak, protože mi to prostě není příjemné a tak nějak to mám dáno z rodiny a určitým způsobem si potřebuju svoje soukromí chránit. My jsme o tom vlastně hodně i mluvili doma, i děti nějakým způsobem, zejména starší dcery si nepřejí, abych jako o nich psala, i když tu a tam to teda musím říct poruším a pak si to musím doma hrozně žehlit. Ale u manžela to prostě respektuju takto a on ani sám nemá třeba facebookový profil a já to prostě ctím. Ale jako žije. Je na malinách, jak by řekl Zimmermann. Žije. Dobře, tak. Teď jsi zklamala všechny ty, co si to googlí, protože chtějí vědět, jestli nejsi svobodná. No to mě nenapadlo, to je taky možný, ano. To je taky možný, že to, že máš 5 dětí, je nezastaví, aby si nezjišťovali, jestli teda jsi k mání. Což už, se dostáváme na tenké téma, já už z něj rychle vysilovám, protože zvlášť, že se stanou ještě problematice žen, tak abych si sám potom nenaběh a neřekl něco, co já si teda můžu, co chci vystřihnout, jako, tak to je velká výhoda, ale nerad to dělám, protože to považuji za porážku. Pojďme k Pirátům. Obě jste Pirátky, registrovaná příznivkyně, členka. Kdybyste mohli na Pirátech změnit jednu věc, jaká by to byla? A kdo chcete začít? Kdo to máte rozmyšlený? Jako o jejich, o nich, jako, co se aby Piráti dělali něco jinak. Mně se na Pirátech líbí odvaha a vlastně jakoby i to demokratické zřízení uvnitř. Jo? Někdy je to považováno za nevýhodu, ale já to považuji za výhodu, protože si myslím, že asi žádná jiná politická strana nějakým způsobem zavedena by mě nikdy nenominovala jako naprosto neznámou osobu jako kandidátku do Senátu. To si myslím, že by jiná strana neudělala a proto se mi vlastně jako ta strana moc líbí. Ta otázka zní, co by si na ní chtěla změnit, takže ti dám ještě prostor si ji promyslet a obrátím se na Markétu, jestli ta se mezi tím promyslela. No tak obligátně už pochválila stranu Adéla, tak já teda řeknu tu změnu. No právě protože i na tom byla ta strana založená, na té jako i odvaze, trošku rebelství, trošku nejít jako vždycky s proudem, tak kdybych mohla něco změnit, tak je to vlastně, ať se trošku k tady těm kořenům navrátíme. A já vím, že je to vždycky něco za něco, je to prostě... Často nebudeme vládní strana, pokud se navrátíme jako k té trošku rebelštější odvaze, ale mně je to pak někdy trochu líto, protože, jak jste řekl, tak jsem jako starší členka od roku 2012, takže já jsem jako byla členka v době, kdy nás bylo třeba 250 a bylo to celé takové jako komunitnější, aktivističtější a to mě k tomu vždycky přitahovalo. Ta, řekněme, teď už jako větší, širší politika. Jasně, já ji sama v tom Evropském parlamentu vykonávám, musíme dělat kompromisy a tak, ale pořád si dovolím občas trochu ostřejší vyjádření nebo způsoby nebo tak. A byla bych ráda, kdyby ta strana si trošku někdy vzpomněla víc na ty svoje kořeny a nejela jenom za, jako, tím mít co nejvíc procent. Ačkoliv chápu, že to je účel strany. No, ale. Markéto, já jenom poprosím, neklepa do stolu. Jasně. A klidně o kousek blíž tomu mikrofonu. Dobře. Jo, děkuju. Tak, Adélo, rozmyslela jsi, co by si na Pirátech změnila? No, mně se moc líbí to, co říkala Markéta. Já teda nejsem ten dřevní člen, nebo jak bych to jako nazvala, protože nejsem člen a nebyla jsem u toho zrodu. A vlastně musím říct, že si velice vážím těch lidí, kteří u toho zrodu byli. Ty považuji opravdu za takový ty, no prostě zakladatele a jejich odvahu do toho jít. To je něco, co mě
se líbí, takže zase chválím. Ale... já se k tomu dostaneme. Ale já bych ráda, co vidím jako trošku, co se mě jako poslední dobou trošku dotýká, je taková ta přehnaná úzkoprsost a úzkostlivost ohledně toho, co se děje na sociálních sítích. Jakmile občas prostě třeba něco plácnu, což se prostě občas stane, tak je potom taková trochu jako hysterie kolem toho, co... jaký to bude mít dopady a ať to odvolám nebo vysvětlím nebo tak, což je někdy docela se mě to dotýká, musím říct. Tak tohle bych ráda, kdyby se nějakým způsobem trošku změnilo a pro mě je klíčový vždycky program a lidi uvnitř. To. No, nesouvisí tato větší citlivost, vždycky to tak nebylo. Jako Piráti mají bohatou minulost a moc krát, skoro každý, kdo se dostal do čela nebo na světla politiky, tak musel vysvětlovat své minulé prohřešky. Nebo prohřešky ani neřeknu, ale své minulé výroky. Mě to taky konec konců potkalo. Já jsem taky musel, když jsem v roce kandidoval v roce 2013, tak jsem musel vysvětlovat nějaký svůj status. Ne, pardon, 2007 a já si ty lety. Prostě když jsem poprvé kandidoval, tak jsem musel vysvětlovat 5 let svůj starý status. Ale u těch Pirátů to asi bude tím, že teď ta šance stát se vládní stranou je obrovská a že možná musíte ve straně cítit takový ten tlak neudělat chybu. Že dřív to bylo, pojďme se prosadit, pojďme nahoru a teď se to možná malinko proměňuje v to, tak teď jsme strašně blízko, tak teď spíš jako neudělejme chybu. Cítíte nějakou takovouhle změnu? No, cítím rozhodně, ale on je taky problém v tom, že mi přijde, že to je jako ta obava trošinku nepodložená. Já jsem byla 2017 i pak 2019 u těch kampaní dost jako blízko a vím tehdejší hlavně jako průzkumy. A to, co nejvíc lidi odradí od toho nás volit, je prostě cokoliv, co jenom lehce naznačuje jakoukoliv korupci nebo že nejsme jako tak čistý. A myslím si, že jako tohle máme v podstatě čistý, žádné také kauzy nemáme a pokud budeme kontrolovat, že se to nikde jako neděje, tak se tomu vyhneme. A takové to pak, kdo kde řekl něco o něčem jako vlastně jakhle nesouvisejícím, nebo o nějakých sochách, nebo o něčem cokoliv jiném, nebo to ukulele, nebo tak, tak je takové jako, no samozřejmě, ale ti lidé, co typicky rozvíří ty vody Twitteru a internetu s tím hejtem, nejsou i ti, co nás typicky volí. A já vím, že se pak jako bojí strana, že ta masa, ta tichá mlčící většina, co jenom jde kolem, tak si přečte ty hejty a odradí je to. Ale já si nemyslím, že dle průzkumu, který jsem kdy já viděla, tomuhle odpovídá. Dokud jako budeme nějakým způsobem autentičtí a k autentičnosti patří i chyby, protože všichni nikdo není dokonalý, tak budeme sympatičtí, podle mě. Já souhlasím. Já teda změnu nemůžu komentovat, protože já jsem úplný nováček, takže já můžu komentovat jenom to, co zažívám teď a jako souhlasím úplně zase opět s Markétou. Je to taky insiderský otázky. Tak. Že je podle mě důležitý ta autentičnost. Jako, myslím si, že je úplně v pořádku, když někdo něco řekne spontánně a hned se za každou věc jako omlouvat. Samozřejmě to už potom působí vlastně i určitým způsobem nedůvěry hodně. Jako, nebo, no. No, tak ono to asi nějakou zodpovědnost sebou nese, že se chystáte do vlády a pro mě třeba je to hodně k zaregistrování na profilu Ivana Bartoše, kde některé statusy z poslední doby prostě píše budoucí premiér. Je to na tom vidět. Už to prostě není Ivan Bartoš, řekněme ten původní, já nehodnotím, co je dobře, co je špatně, ale ta změna, že už je tam vidět, že to píše prostě budoucí premiér, ta tam je patrná. Na druhou stranu prostě, pokud se asi z rebelské strany rodí strana vládní a přebírá zodpovědnost a všechno s tím spojené, tak asi nemůže zůstat úplně v původních mantinelech, kterých byla. Ale věřím, že se nějaký základní charakterový vlastnosti zachová. Já si hlavně myslím, že je plno pirátů a pirátek, který ani to, že budou vládní stranou, nezmění jejich pojetí politiky a přístupu k politice. Takže si při nejhorším založí novou stranu. Ne, dobře, to byl zlý humor, omlouvám se své straně, mám jí stále ráda. No tak, pokud to strana vyhodnotí jako humor. A... No jo, vlastně ty mám zakázané, to je pravda. Já jsem taky dneska slíbila, že už nikdy nebudu vtipná. Svému týmu, máme to těžký. Protože mají pak strašnou práci to vysvětlovat, co jsem měla na mysli. Tak pojďme pryč od strany. Pojďme znova zpátky k vám.
Co je těžké v současné politice, nebo do čeho se nikomu nechce, je definovat se na tom pravolevém nebo levopravém vidění světa. Každý o sobě říká, že je střed, někdo je spravedlivý střed, někdo svobodný střed, ale v podstatě každý je střed. Dokázali byste vy říct, kde se nacházíte na pravolevém vidění světa? Nebo spektru? Já souhlasím s tím, že je to docela zastaralé dělení a to, že typicky jako, si myslím, že z těch stran jako všech, hlavně ty Piráti se označují jako střed, je, že mají takovou hodně specifickou politiku. Já v podstatě odpovím, jenom jako rychle dám takový pěkný příklad právě z Brna, kde, a teď velice jako zjednodušeně, ale jsme řešili bytovou politiku. A jsou tam de facto dva přístupy. Nejdřív dáte tomu člověku byt a potom mu nějak pomáháte si najít práci. To je ta, řekněme, levicovější. A ta pravicovější je, nejdřív si najděte práci a poté vám dáme byt. No nějakou dobu tam jela ta pravicovější, potom přišlo žít Brno a začalo tam tady ta levicovější. No a na konci se to celé vyhodnocovalo a zjistilo, že efektivnější, levnější a dlouhodobější efekt má ta levicovější varianta. Jako jsme tedy jako Piráti třeba, nebo prostě strana levicový, pokud tu levicovou variantu podporujeme, nebo jsme středoví, protože jsme si vybrali něco na základě dat. Jako po mně to ze mě nedělá levičáka, pokud se rozhodnu na základě dat, nebo pravičáka, pokud zvolím tu variantu, která jako je pravicovější a zle dat jako funguje. A chápu, že lidi chtějí pořád slyšet spíš tu jako ideologickou rovinu. Já jsem jako osobně spíš datovější člověk, ale na ideologické rovině řekněme, že jsem taková nezadefinovatelná, protože jako chci vlastně štíhlejší stát, ale chci, aby doopravdy bylo pomoženo těm, kterým jako potřebujeme, aby bylo pomoženo. Což je zase sociálnější stát. A to je takové, takže možná nejlepší je říct efektivní stát, který dokáže pomáhat a zároveň nebýt nabobtnalej a dělat, zasahovat lidem do života tam, kde není nutné. Ale efektivní stát, to je taky taková utopie momentálně, takže možná proto lidi potřebují pravici a levici, protože efektivní stát zatím neumí. No, je to dobré potom na nálepkování, to pravolevé. Co ty, Adélo, dokázala? Přesně si myslím, že to je taková nějaká taková potřeba se zařadit do něčeho, která je nám nějak historicky daná. Já vlastně jsem z rodiny, která se považuje za pravicovou, typicky voliči ODS dřív a TOP 09, a s těmi se třeba jako o vánočních svátcích docela přeme a tak. Byť se nepovažuji za nějakou levicovou, pravicovou, středovou, nebo tak. Pro mě je to opravdu obtížná otázka. Já potom vždycky přemýšlím o tom, co já, jaký je můj program, nebo to, s čím jsem šla do voleb a co prosazuju teďka, je to životní prostředí. Je životní prostředí levicové, pravicové, je vlastně jako šetrný způsob zacházení s přírodou, který má samozřejmě i nějakou ekonomickou stránku. Je to levicové nebo pravicové téma? Já nevím, je to zelené téma prostě. A stejně tak jako i se zaměřuje v podstatě na spravedlnost, je spravedlnost levicová, pravicová, nevím. Svobody jsou levicové, pravicové, netuším. Takže přesně se zase stotožňuju s Markétou. Myslím si, že jsme ve správné straně. Že to je už jako taková spíš jenom pomůcka, která ale bohužel v dnešní politice nepomáhá už. Je to relikt za mě. Dobrá, tak nedostal jsem z vás odpověď, jakou jsem čekal, ale... Jsme neomarxistky. To je frankfurtská škola, to je docela v pohodě. Třeba i Orwell byl podle definice neomarxista. No. Neomarxismus je velmi jako rozšířený směr. Já mám výhodu, jak se pohybuju taky kolem toho středu, tak občas jako jsem hnusný pravičák a občas jsem neomarxista, podle toho, jako z které strany to dostanu. A protože já jako nejsem zdatný politolog, tak jsem si prostě musel googlovat, co je to neomarxismus. Fakt jsem si myslel jako z těch diskuzí, že to je něco fakt strašně hnusného. A ono není, ono je to vlastně takový vlastně všechno, co bylo v Německu před první nebo druhou světovou válkou. To je jedno, nepojeme do politiky. Ale je to prostě obrovsky široký směr a kde to vzalo tak úplně jako negativní konotaci, že se to teď používá jako ta úplně hnusná nálepka, to jsem úplně nepochopil. Ale oni si nálepky žijou svým stylem a ten prapůvod většinou ztratili. Pojďme k ženám v politice. Tak. Jsme tady. Otázku, a já ji stejně položím, i když já tuším odpověď. Je žen v politice v České málo? Málo. Je to málo. Tak, ano. A proč? Podle mě je těch důvodů víc.
Je to, myslím si, že žena, která se obecně jen v politice, žena, která se dostane výš, musí vyvinout podle mého názoru mnohem vyšší úsilí než ostatní, kteří tam jsou, jako muži teda. Takže žena má obecně mnohem víc překážek, které musí překonat. A překonává už sama v sobě tím, jakou máme nějakou takovou společenskou dohodu o tom, že by ženy měly být spíše ty doma, které zajišťují servis, tak to už jsou ty vnitřní překážky. A pak máme ty překážky i navenek. Musíme řešit vlastně tu rodinu a musíme řešit školy a tak. A jde to jedno s druhým. To znamená, že i méně žen kandiduje v současné době než mužů. Ale zase na druhou stranu myslím, že se to trochu zlepšuje, ale za mě teda musím říct, že hrozně pomalu. Jo, no, já úplně souhlasím s Adélou. Je to, podle mě je na tom jako dobrý to ukázat vlastně na příkladu i naší strany, že to není jenom o tom, jaké, řekněme, nastavení pro ty ženy je vytvořeno jako teď, ale že to je systémový problém všeobecně. Protože třeba v naší straně, tak postupně, jo, nebylo to okamžitě, ale postupně, tak se na to začalo myslet, řešit se, ať jsou tam dětský koutky, ať se nejedná do noci, když jako typicky ženy, na který padá ta pečující role, tak musí jít domů. Že? A takové věci. A to se postupně nastavovalo. A i tak prostě nemáme příliš žen ve straně a nemáme ani jako hodně kandidátek, teď třeba do sněmovních voleb. A takže já jsem se na tím jako hodně zamýšlela a hodně jsem to konzultovala s lidmi, jak je to možné, že my jako celou dobu prosazujeme tady ten otevřený přístup, pojďte k nám, máme pro vás skvělé nastavení a tak. A i tak to nefunguje. A došla jsem k závěru právě, že ta podstata už je právě na tom začátku, to, jak se celá ta společnost k tomu přistupuje, k těm ženám. I když se bavím se studentkami jako na střední škole, tedy tam nemají ještě žádný závazek, jako no a co, až budu mít ty děti, to nebudu moc dělat politiku nebo něco takového. Jsou prostě mladé, plné taky ambicí a nadějí. Tak tam často slyším takové to, no ne, politika, tam se jako jenom hádají, ti muži právě starší a to jako není úplně pro mě. Podle mě je to pak i o tom, že jako musíme být ty role models, jakože ti, co ukážou, že ne, to je pro politika v demokracii, je pro každého, tam by měl, může mít možnost jít úplně každý. Žena, muž, mladý, starý, s dětmi, bez dětí, je to úplně jedno, každý přináší svoji unikátní zkušenost. Jsem teď měla na Instagramu, poslední poznámka, taky malou anketku a já tam mám spíš to mladší publikum. A tam jsem se ptala lidí, jestli kdyby zítra byli zvoleni poslanci, jestli si myslí, že by tu práci zvládli. 55% lidí mi odpovědělo, že ne. A naprostá většina z nich byly jako slečny nebo holky. A to je prostě šokující číslo, protože za prvé ne, práci poslance teoreticky může zvládnout každý, protože od té doby, co je volitelný, od 18 let, je dáno zákonem, že to může zvládnout. Tak proč si ty lidi tak moc nevěří? Protože jsme ženy, i tyhle mladí lidi, i všechny ty další jako menšiny podkopali v sebe důvěře v tom, že tohle je pro ně, protože jsou tam jenom ti starší pánové v kravatách, bez urážky všem skvělým starším pánům v kravatách. Já si mi často něco konzultuji, mám je ráda. Je to spíš taková ta generalizace. Já jsem mladý, já nikdy kravatu nenosím, takže mi se to nedotýká. Vlastně nemáte kravatu. Ale nemám nikdy. Prostě politika je pro všechny. Hezký příklad bylo, když mě se ptali v rámci kampaně, jak to budu vlastně se svými dětmi zvládat a můj protikandidát Petr Bendl, starší muž, nebo starší, zase není tak starý, ale on proti mě starší, tak jeho se nikdo neptal, jak to bude zvládat, když jeho partnerka má miminko. A přitom moje nejmladší dcera je 9letá. Tak je to takové to očekávání společnosti dané a i jako sama v sobě, to musím upřímně jako říct, řeším. Máme to nějak zakódováno jako ženy, že nemáme takovou sebedůvěru, jakou mají muži v těchto otázkách. Jo, já jsem taky musela být jako přesvědčovaná okolím, ať kandiduju do toho Evropského parlamentu na volitelném místě tentokrát. Do té doby jsem si prostě netroufla a přesvědčilo mě až to okolí. No. Teď už se sama jako taky jak emancipuju a už zvažuji jako svoji budoucnost trošku sebevědoměji. Ale ještě před pár lety to nešlo. No. Já upřímně musím říct, že jsem si vzala trošku jako za úkol na to myslet v rámci strany.
strany a když se sestavují kandidátky, tak moje kamarádky, které si myslím, že jsou opravdu šikovní, chytrý, vzdělaný a mají na to, tak jim vysloveně sama říct, neuvažuješ o tom a vždycky to bylo já? A pak do toho jdou? Ano, je ano. Super. No a asi se tu projevuje ještě jeden efekt, který teď v dnešních dnech je diskutovaný, a to je, že ženy musí v té soutěži nebo v těch předvolebních kampaních strpět daleko jaksi tvrdší, brutálnější a hnusnější útoky, než musí strpět muži. Přiznám, že s tím mám i já svoji zkušenost, když my jsme kandidovali ženské kandidátky, tak co oni museli si přečíst a vyčíst, bylo násobně drsnější, než co museli podstoupit mužští kandidáti. To je možná třeba i téma pro vás, Markéto, protože vy se zabýváte dezinformacemi a vůbec, jak si řekněme, trestnými činy na sítích. Je to tak? Hlavně dezinformacemi. On ta hate speech je něco trošku jiného. Tím se úplně nezabývám, protože to už je do nějaké míry vyřešeno, řekněme, legislativně. Tohle podle mě není tak úplně otázka legislativy, protože jako zakazovat někomu se vyjadřovat, to jako ani umylem nechceme. Ale spíš otázka toho, co je normální v té společnosti a co se jako normalizuje. Když to tak řeknu, vlastně do doby třeba té migrační krize v roce 2015, tak nějaké xenofobní řeči o tom, no ať už na třeba Romy, anebo i na ty muslimy, anebo kohokoliv mavší pleti, tak byly docela hlasitě jak odsuzovány a média pak tahala takové politiky nebo lidi jako kanály, jo, za to. Hmm. A po migrační krizi prostě se strašlivě normalizovala ta xenofobie a co si někdo dovolí říct o někoho prostě jiné barvy pleti. A takhle máme podle mě ještě pořád internalizovaný a normalizovaný, že se takhle jako dá vyjadřovat o politicích nebo všeobecně o lidech, ženách a podobně. A jak tomu předejít, to je asi běh na dlouhou trať. Nemyslím si ale právě, že legislativně, ale že o tom budou ti slušní mluvit nahlas a říkat, tohle není v pořádku, že takhle se o této ženě nebo o tomto kandidátovi vyjadřují. Ano, politik musí takzvaně snést trošku víc, to je samozřejmě realita, ale musí se nastavit jako hranice toho právě, co je, by mělo být společností ještě všeobecně přijímané. Já tam jsem i směřoval, protože máme spousty politiků, kteří říkají, že je svoboda slova nade vše, ale ta svoboda slova má jednu hranici a to je trestní právo. A právě u těch žen se setkávám s tím, že to jde za hranici trestního práva. Každý má právo napsat, ať už politikovi či politice, že je hloupý, že tomu nerozumí, že ho nemá rád. To je naprosto svobodný, ale pokud začne vyhrožovat násilím nebo nějakou újmou, tak už je to za hranou právě toho trestního práva. A tam já jsem směřoval, že u kolegyní, političek, daleko častěji, než u mužů sleduji, že oni dostávají zprávy, které jsou za hranicí toho trestního práva. A tam jsem vlastně i směřoval, že Markétovi se říkala, že to není věc legislativy. Já si myslím, že taky není, protože trestní právo přesně ví, co naplní skutkovou podstatu nějakého takového deliktu. Problém je, že kdyby to měla policie vymáhat všechno, tak v podstatě při současné kultuře na sítích nebude dělat vůbec nic jiného. A teď já přemýšlím, co s tím, jak to zastavit to stoupající násilí, verbální násilí na sociálních sítích. No, já jsem těch útoků zažila poměrně dost, právě třeba v souvislosti s migranty a tak. A není to příjemný, je to upřímně. Musím říct, že já mám teda, jsem v tomhletom trochu jako nějakým způsobem možná odolnější a moje okolí to zraňuje, upřímně musím říct. A mnohokrát jsem přemýšlela o tom, jestli se proti tomu nějak bránit nebo ne. Je pravda, že politik musí sníst víc, a politička musí sníst ještě víc. A to mně přijde nespravedlivé teda. Jak se proti tomu bránit, úplně vlastně jako nevím. A myslím si, že opravdu oceňuju každého politika muže, nebo vůbec jakéhokoliv muže, který veřejně řekne, tohle je špatně, tohle je za hranou. A oceňuju to, když to prostě zaznamenám. Vždycky je mi najednou trochu jakoby bezpečněji. Každýho muže, který to řekne nahlas, cítím se najednou trochu bezpečněji. Jinak jako vymáhat to v trestním právu, sama jsem advokát a pohybovala jsem se v oblasti trestního práva. Umím si představit, jak by s tím ty policisté prostě naložili, protože to by toho měli teda opravdu tolik. Nicméně, jako vracím se k té otázce,
pravidelně. A na příkladu Olgy Richterové a myslím, že Markéty Pekarové taky je vidět, že jako k tomu některé političky sahají a je dobře, je to dobře, když občas teda se postaví za sebe. Hmm. Já jsem taky pro, aby se to dělo, byť tím myslím, aby do toho ingerovali orgány činné v trestním řízení, protože nemůžou v současné době tedy potrestat všechny, ale stanoví nějakou hranici. Nějaký výklad, za kterým už to je trestný čin. A já si myslím, to jste říkala vy, Markéto, že ona část té populace, která i teď je agresivní, to pochopí. Jo? Protože jak jste mluvila o té změně, že co si lidé nedovolili před 7-8 lety a teď si dovolí, já si myslím, že můžeme pojmenovat, kdo je viníkem toho, že vůbec diskuze zhrubla. Já řeknu svůj návrh, vy se k tomu můžete vyjádřit. Já si myslím, že je to prezident, že prostě prezident Zeman je, jestli já mu něco nejvíc kladu za vinu, a to, že jsem v ústavní žalobě toho vymyslel spousty, tak ale to úplně nejhorší, co si myslím, že jeho působení téhle společnosti dalo, je, že společnost zhrubla, zvulgarizovala a že prostě z agrese, z verbální agrese se stal standard, protože každý si řekne, no když můžete nahoře, tak proč bych nemohl já? On ukazuje, co je normální. To souhlasím, teda musím říct, že ta hrubost a bulvarizace vůbec, nebo vulgarizace v prostoru mediálním se strašně moc jako prohloubila. Moc mě to mrzí a denně na tím, jako musím upřímně říct, přemýšlím a myslím si, že to by se právě v nějakých 90. letech, jako byť to nebyla jako dokonalá léta, tak zrovna v této oblasti by se tohle to nedělo. Hmm. Mrzí mě to moc. Je to prostě asi také jeho vina. Hmm. Nejen jeho vina tedy, ale zásadním způsobem si myslím, že se na tom podílí. Hmm. Asi jediné, co s těmi jako politici můžeme dělat, nebo to hlavní, co můžeme dělat, je, že zůstaneme pozitivní. Že a zvolíme Adélu prezidentkou. Zvolíme Adélu prezidentkou. Mám tady k tomu otázku připravenou. Ale ještě na jedno se chci zeptat, protože bych musela kandidovat, že? Já vím. Ale podle heroiny už jsi na seznamu. My ti to pak vysvětlíme. Ale ještě jednu otázku k ženám v politice, protože vždycky, když se mluví o tom, že ženy někde nejsou, tak hned druhá otázka přichází kvóty. Je to něco, co ženám může pomoct a je to něco, co vy osobně jako ženy byste chtěli, aby v politice byly kvóty na účast žen na kandidátkách nebo v ústavních orgánech? Tohle je pro mě strašně zajímavá otázka, protože já jsem byla strašně dlouho taková ta úplně typická městská liberálka, která jako to brala skoro až urážku, že bych se někam měla dostat pomocí kvót a že přece se tam jako dostane, kdo chce. A posledních, no takřka jako měsících bych řekla, si o tom načítám víc, dozvídám se víc a zjišťuju, že jsem se asi mýlila. Mm-hmm. A že ne, že spoustu systémových problémů řešíme jako systémovými řešeními a tady z nějakého důvodu je to zablokované prostě ideologicky a na normální systémový problém systémové řešení aplikovat nechceme. Ale přitom, kdyby ty strany najednou dostaly povinnost dělat víc náborové akce, vytvářet to prostředí pro ty ženy přívětivější a motivovat je, aby tam kandidovali, tak se najednou dozví, kolik skvělých žen mají třeba ve straně. Mm. Jo? A kvóty nemají být o tom, že něco trvale nastavíme na 50-50. Kvóty mají být právě o to odstranění těch umělých bariér a stěn, které tam jsou teď, na dobu prostě určitou. A za nějakou dobu velice pravděpodobně a dle zkušenosti z jiných zemí, tak už nejsou vůbec potřeba, protože ten systémový problém je odstraněn. Příčina. Mm. Takže já teď spíš zastáncem kvót jsem. Nemám to ještě úplně promyšlené, protože zatím jsem si došla ve vlastním jako narrativu jenom do úrovně asi je to řešení a to už je pro mě samotnou velký skok, ale jako řešení to vnímám. No. Zajímavý. Adélo, ty? No, já mám ke kvótám vlastně jako docela podobný postoj. Já bych teda navrhla takové kvóty, jako horní hranici pro počet neschopných mužů ve vedení. Protože mnohokrát se mi stalo, že cítím jsem malinko utápnutý. Ne, ale to se tě Václavě vůbec netýká. Já jsem spíš myslela, jako, že jsem zažila mnohokrát ve vedoucí pozici muže, kterýho jsem prostě nepochopila, jak se tam mohl dostat. A myslím si, že
To by se právě vyřešilo třeba tím, kdyby se tam vpustilo do toho ringu jako víc těch schopných žen. Protože jak jsem řekla, myslím si, že pokud se žena dostane někam nahoru, musí vyvinout značnější úsilí a musí být mnohem víc dokonalá než kolegové, musí být prostě opravdu mnohem houževnatější, aby si to zasloužila. Ale těch mužů, kteří tam nahoře jsou, asi to nezaslouží podle mého. Je jako vlastně neomezené v nějaké si množství, to bych nějakou kvotou trošku jako skrouhla. Můj dobrý kamarád tak říká, že politika bude skutečně rovná, až v ní bude stejné množství nekvalitních žen jako nekvalitních mužů. Tak. A to se mi líbí. A to je vlastně ta myšlenka. Ale v zásadě teda ani ty by si se kvota nebránila. Já teda to slovo nesnáším. To slovo kvota je prostě už jako špatný, hned, jak se řekne, a může se týkat čehokoliv. Je to ideologizovaný, no. Ale ve chvíli, kdy my se neumíme v tom jako nějak posunout, tak si myslím, že vrátila bych se zpátky k těm uvahám o něčem podobném, jako jsou kvóty. Pro příklad v Senátu máme nějakou směrnici z Evropské unie, která vládní směrnici, strategický plán na vyřešení nerovného odměňování žen a mužů. Máme na to strategii, máme na to prostě tuny papíru, ale nerealizují se. Že? My jsme si to v Senátu ani nepročetli v podstatě, protože to neprošlo Evropským výborem. Takže za mě si myslím, že něco jako kvóty, ať se to jmenuje jakkoliv, je určitě téma, o kterém bychom se měli bavit ve chvíli, kdy se nám nedaří to nějakým významnějším způsobem narovnávat. Mimochodem tu směrnici možná buď ráda, že nedošla na plénum, protože její předchůdkyně ještě než se stala senátkou, přišla na plénum, takže o ní byla diskuze a nelíbilo by se ti to, ta diskuze. Ta diskuse by se mi nelíbila, to jsem si jistá. Ta by se ti fakt nelíbila. No jo. Dobře, tak já se přiznám, že jste jedny z prvních žen, které se na ty kvóty, nebo najde možná nějaký jiný termín, proto dívají v celku pozitivně, protože doteďka jsem se právě setkával s tím asi názorem, co jste měla, Markéto, vy zpátky, to, že to většinu žen uráželo, že by se měly dostat někam díky kvótám. Ale na druhou stranu, co říkáte, že ty kvóty by mohly sloužit jako vlastně ten donucovací prostředek vytvářet systematicky prostředí pro více žen kdekoliv, tak asi logiku má. Já jako na okraj poznamenám, jestli to náhodou není právě i důsledek toho systému jako až trošku misogynního, že ty ženy to uráží, že jako mě to uráželo. Jestli to není takové to, že jsme i trošku vychovávané k tomu, že se máme jako v tom mužském světě přizpůsobovat jako těm mužům a tím pádem něco takového nechtít. Jo? A nevím, přeju si, aby ne nutně, aby jako všechny ženy najednou chtěly kvóty nebo nějaký takový systém, ale spíš, aby se zamysleli nad tím, proč vlastně by je uráželo, že ten systém bude férovější. Souhlas. Jo. Já jsem tady k tomu zaujal už kdysi dávno postoj, že všechno, co se týče problematiky žen, tak udělám a odhlasuju tak, jak ženy řeknou. No, a cítím se tak bezpečně. To vlastně strašně bezpečný. Už tak mám starostí dost ještě, abych tohleto musel řešit. Tak a teď se dostáváme k té prezidence, protože vždycky, když se dostaneme na téma žen v politice, postavení žen v české společnosti, tak se vlastně všichni shodneme na tom, že bychom potřebovali jako gesto, impuls, a že tím by mohlo být právě to, kdybychom měli ženu prezidentku. Tak teď teda pomineme Adélu, ale pomineme? Pomineme. Zatím pomineme. Tak jsem vás chtěl poprosit, jestli teda máte nějaký tip na ženu, kterou byste rádi viděli v prezidentském úřadě České republice. Já nevím, jestli nechci začít Adéla, když se s nimi teď fotila. Potenciálními kandidátkami. Já se strašně těším na první českou prezidentku, já to opláču, až se to stane. Protože to bude opravdu, já vlastně budu plakat už možná teď. Protože věřím, že se toho dožiju. Protože se toho dožilo Slovensko, tak věřím, že my se toho taky jednoho dne dožijeme. A za mě právě z toho výběru, který byl v časopisu Heroin, mě přišla jako výborná nápad kandidatura Danuše Nerudové, protože to si nesmírně vážím a myslím si, že to by bylo přesně to, které bych jako fakt plakala jak želva. Mám to úplně stejně.
Samozřejmě ještě nehlásili všichni a všechny svoje kandidatury. U té Danuše je to momentálně asi nejpravděpodobnější z těch všech, které nějakým způsobem jsou zvažovány. A i kdyby se jako tam přidalo nějak víc a tak, tak za mě je pořád jako číslo jedna. No. Kdyby se volilo prostě zítra, tak můj hlas má asi Danuše Nerudová. No. To je zajímavý. Ta její budoucí kandidatura se... Já ji sleduju dlouho, já se přiznám, že ji sleduju dlouho, ale spíš z toho pohledu, že jsem nějak strašně brzo vytušil, že ona by o něco takového stála. Já tady na to mám celkem majáček a asi v době, kdy to netušil nikdo, tak jak jsem sledoval její profil, tak jsem si říkal, ta žena by o to asi stála, což je první základní předpoklad pro to dělat nějakou funkci stát o ní. Já to teď říkám jako pozitivum, nikoli jako negativum, protože jestli v politice nesnáším nějakou větu, tak je to věta, já jsem kandidovat nechtěl, ale oni mě přemluvili. Opravdu. Tak to se omlouvám, že jsi to dneska řekla. A teď mě to nedošlo, že jste to Markéta řekla, ale vy jste to řekla v nějaký jako přijatelný konsekvenci, takže to jsem ustál, ale... A to ještě podceňujeme jako všechny. No, tam byla ta konsekvence jiná. Já jsem to spíš jako směřoval na lidi, kde navíc je to neupřímný, kde člověk ví, že o to strašně moc stáli, ale jako bojí se říct, my jsme to stáli, o to stáli a oni nás jako přemluvili jiný, že to hodí na jiný. No, dobře. Tak nejsem si malinko naběh, ale snad jsem z toho vybrusil. Když už jsem kandidovala, tak jsem samozřejmě chtěla být zvolena. Že? Když už jsem se pro to rozhodla, tak tam to vůle je. No, už nebudeme zabrušovat do toho, že tohle bych už nevybrousil. Tak, ještě jedno téma. Teď se vracíme zpátky k Pirátům, možná i k vaší budoucnosti. Co mě zaujalo, je vlastně takový pirátský konkurs na ministry. Tak, jak je vypsáno, tak, jak probíhá. Mimochodem, tohle je jedna z věcí, která je prostě nová a která prostě činí z Pirátů, Piráty a tu jinou stranu. Takže to hodnotím vesměs jako velmi pozitivní věc. No, ale má otázka je, jestli jste se teda do nějakého vy dvě přihlásili. Já ne. Ne? Nechceš do exekutivy? Já jsem tak šťastná senátorka, že opravdu jsem o tom neuvažovala. Prostě já si myslím, že jak jsem říkala, jak mě to valí, tak jestli mě to tam jednou dovalí, ale ještě jsem tam dovalená nebyla, takže já jsem se tam nehlásila. Já taky ne, protože není v plánu zakládat Ministerstvo pro lidská práva, kdyby bylo, tak to zvažuju. Každopádně, pokud skutečně budeme ve vládě, tak se dostaneme do bodu, kdy budou nové eurovolby a volba nové komise. A musím říct, že za ty 3 roky bych zvažovala, jestli bych se nenechala nominovat tam. Ale samozřejmě to je za strašně dlouho a může se stát ještě extrémně moc věcí. Pardon. Vy byste zvažovala tedy druhý volební období v Europarlamentu nebo potom prvním se přesunout do exekutivy? Právě do exekutivy, do, jako na komisařskou pozici. No. Ještě když teď jako upřímně, samozřejmě je to pak o vyjednávání těch zemí, kdo jakou komisi dostane nebo jakou tu. Nicméně to, že teď Věra Jourová má prostě i to vládu práva, svobodu slova, dezinformace, což jsou přesně jako moje témata, tak kdyby tam byla pak kontinuita jako v tady té komisi jako České republiky, tak by mi to přišlo zajímavé i z toho pohledu. Mm-hmm. Ale určitě budu mít spoustu jako skvělých protikandidátů a tak, ale když už se ptáte, tak tohle je teorie, kterou zvažuji. Mimochodem, když tu padlo jméno Věry Jourový, ta taky občas rezonuje mezi potenciálními kandidátkami na českou prezidentku. Na to byste se dívali jak? Já ji neznám tak dobře. Upřímně si nemyslím, že už je tak spojená s postavou pana Babiše, jako o ní hodně zlých jazyků tvrdí. Naopak, když s ním mluvím, tak má velice jako jasné názory a ty jsou velice jasně za, řekněme, i svobodou slova a hlavně tím nezneužívání médií. A když si s ní voláte, tak ona má vzadu na stěně třeba portrét Havla. Všeobecně si myslím, že bych se s ní shodla na množství věcí. Neříkám, že by pak měla můj hlas, ale ani si nemyslím, že by to byla nějak jako strašlivá volba nebo tak něco, protože rozhodně si nemyslím, že je ovládaná Babišem. Souhlasím, já si myslím, že by určitě byla jako důstojnou, jako důstojnou prezidentkou, že by to zvládla dobře. A jo. Já nevím, jestli bude kandidovat. Otázkou je, jestli není trochu jako pro voliče jako odtržená, ale šlo by to. Dobrá, tak a pojďme k říjnu letošního roku,
kdy teda se k němu všichni upínáme možná rychlejš a rychlejš. Jaký by pro vás byl ideální výsledek říjnových voleb? Já se toho trochu bojím, protože příští vláda, to teda musím upřímně říct, to bude mít nesmírně těžké. Prostě stav veřejného rozpočtu je katastrofální. A za mě teda získat tu vládu je danajský dar. A za mě samozřejmě ideální, aby Piráti samozřejmě vyhráli v koalici se Starosty maximálně, třeba aby měli třeba 40%, ale to je samozřejmě nereálné. Ale budu se snažit i nějak podpořit svoji asistentku, aby se kampani, aby bylo poslanců co nejvíc. To je, jako já nevím, co si mám nic víc přát. Přála bych si prostě volební úspěch Pirátů a Starostů maximálním. Já jsem možná směřoval spíš tomu povolebnímu uspořádání, protože to bude poměrně složité s ohledem třeba na vztahy Pirátů a ODS. Ale ještě než se k tomu dostanu, tak možná tady u Markéty bych využil toho, že ona nebyla úplně nadšená ze spojování Starostů a Pirátů v předvolební koalici. To přesvědčení trvá, nebo už se to třeba změnilo v důsledku toho, jak se to vyvíjí? Neřekla bych, že se to úplně extrémně změnilo, protože ty moje výhrady nebyly založeny na některých jako praktikalitách a konkrétnostech, ale spíš na celkovém dojmu z toho. To ale neznamená, že je nepodporuju a že si taky nepřeju, aby měli co nejvíc hlasů v těch volbách. A to především proto, že čím dál tím víc, a já nevím, jestli je to realistické, jo, ale čím dál tím víc slýchám hlasy, že tedy Zeman prostě nominuje nejsilnější stranu, která jde samostatně, to tvrdí, takže že by nominoval ANO, ať skládá vládu. A slyším hlasy, že to s nimi chce jako skládat ODSka. Mm-hmm. A to je teda povolební uspořádání, co by se mi vůbec nelíbilo. Takže samozřejmě Pirát stanu přeju jako co nejvíc jako hlasů, tak i pak vlastně možností pro různé koaliční vyjednávání, které nějak rozumné, reflektuje programy těch stran a tak. Jako jak říkala Adéla, souhlasím s tím, že je to naprosto danajský dar teď jako po pandemii přebírat vládu, navíc po té vládě, která tam působila doposavať a nadělala tam velkou paseku. Ale věřím, že pokud sestavíme kvalitní koaliční partnerství, tak že z toho jako společně nějak vyjdeme. Určitě se šrámy, s tím se počítá, ale vyjdeme a hlavně to je důležité i pro jako občany, no, ty, jako prostě, České republiky. Není to jenom o těch stranách. Jo? I kdyby jedna měla zaniknout, protože se na ní všechno svede, a já doufám, že ne, ale to, tak dokud to aspoň bude znamenat, že ale se v České republice všechno nějak normalizovalo, neumírají nám lidi na ulicích a jsme a nepaktujeme se s Čínou a podobně z hlediska nějakých obchodních dohod, tak si myslím, že to je dobře. Možná vás překvapí, že koalici ODS a ANO si třeba nepřeje ani Miroslav Kalousek, který tady v tom podcastu byl, a on si nyní nepřeje z toho důvodu, že v příštích volbách by Piráti udělali 40% plus. Protože on říká, že... Takže si jí mám začít přát. Ne, ale ty občané, počkat. No on jednoduše říká, že kdyby Piráti zůstali v opozici, s ohledem na to, že ta vláda, která přijde po Babišovi, bude muset dělat extrémně nepopulární opatření, takže je to vystřelí strašným způsobem nahoru. Jo? A na druhou stranu si myslím, že Piráti a ta pirátská základna musí mít hlad po to být konečně u vlády a moci realizovat to, co chtějí, že asi, že by tam byly nějaké hlasy, pojďme se ještě na 4 roky schovat do opozice a pak uděláme 40%, to tam asi moc slyšet nebude, co? Ne, není. Já jsem to taky nezaznamenala. No, já si to nedokážu představit, že by někdo takhle uvažoval. Takže Miroslav Kalousek tady říkal, že vlastně ty demokratické strany jsou odsouzeny k tomu se spojit. Na druhou stranu to, že minimálně část ODS má blíž k ANO než k Pirátům, to jednak někteří se tím netají a jednak někdy to vídáme možná i my v Senátu, že určitá část ODS má ANO prostě blíž než k Pirátům. Ono opravdu přímě, kdybych si měl z toho demokratického spektra, teď opravdu vynechám komunisty a SPD stranou, vybrat nejtěžší spolupráci, tak bych řekl ODS a Piráti. Já se nedivím. Tak
Tak cítím to úplně stejně, Václave. Prostě ODS je často prostě pro mě jako velmi těžký oříšek v Senátu. To prostě zažívám. No, Evropském parlamentu, jako už tu plemno. No tak tam, to ještě v Senátu, myslím, že členové ODS jsou celkem slušní, ale komunikace s panem Zahradilem musí mít své kouzlo, ne? V Evropském parlamentu. Já už jsem dneska řekla hodně kontroverzních věcí, já už nebudu dál zabrušovat, ale ano, je to ze všech stran v Evropském parlamentu českých, tak opět, když odsunu třeba SPD, a nebudu ani odsouvat komunisty, protože s Kateřinou Konečnou se dá bavit, tak ODS je opravdu nejnáročnější. No, No ale asi to vypadá, že vám nic jiného nezbyde a že to budete muset se mi o to minimálně pokusit. Nemáte strach o tu svoji stranu? Já nemám strach o stranu, já mám strach o ty lidi uvnitř, jo. Trošku, jo, o jejich rodiny a tak, ale strach o stranu nemám, samozřejmě, to je politika. Hmm. Tak jo, tím jsme skončili vážný témata a na závěr jsem si vzal něco na odlehčení. U Markéty jsem zjistil, že je gamer, že hraje hry. Což bychom měli, říkal jsem si, to máme skoro společné, ale pak jsem zjistil, že ona hraje hry, které hraje můj syn. A jaké hry hraje? Lolko, ne, vy hrajete Lolko, Minecraft a potom něco, co je postavené na městečku Palermo a má to název, který neznám. Jo, Among Us, to už nehraju, to byla jenom taková chvilková záležitost, populární mezi spoustou lidí. A nejvíc teď asi hraju Lolko, no je to fakt strašná jako droga, jo, doslova. Že když do toho člověk spadne, tak to prostě musí odinstalovat, jinak prostě bude hrát pořád. A ještě mám tedy jako partnera, který právě taky rád hraje, takže takhle často spolu trávíme čas, když nemáme jako spolu čas trávit celý den, ale prostě 20 minutek popovídáme si přes jako Discord, což je takový jako četovací zařízení a zahrajeme si u toho, je to takový, říkáme tomu quality time, prostě, že společně trávíme nějak kvalitně čas v dnešní době, kdy často jako nejde se úplně často nějak vídat nebo tak. A no a pak co zrovna jako vyjde, nebo jaké hry jsou k dispozici. Nejradši hrajou ty i kooperativní, no. Teď hodně s přáteli hrajeme Valheim ještě. Mm-hmm. Teď hodně populární, tak nevím, doporučuju. No. Nebo synovi, doporučuju. Syn, jo, ten tam na tom visí a hraje to dobře. Mně jako starý generaci právě tam ty ostatní hráči vadí, jo. Protože já si to chci dělat po svým. Já si tam chci sám skládat ty čtverečky a sám si posouvat tu armádičku a když mám chuť na kafe, tak si chci jít na kafe a ne, že se vrátím s kafem a jsem mrtvej, protože mě prostě jiný úplně vybílí, jo. Takže rozumím. Já jsem na tohle stará generace, já tak civilizaci si tam hezky budovat. Já jsem jako extrovert, který teď hodně v pandemii a lockdownu trpěl absencí prostě kontaktu a to jak toho pracovního, kdy se pohybujete v té budově parlamentu a je tam pořád ten ruch, tak osobního, jakože můžete zajít do kavárny, do hospody, do kavárny, do hospody a podobně. A tady to byla aspoň trošku záchrana jako mojí psychiky, protože myslím si, že hodně extrovertů takhle začalo trpět a hry jsou jako strašně skvělý nástroj, jak se skontaktovat s těmi svými kamarády a je to nenásilné, protože když si jenom tak zavoláte, tak na sebe za chvíli už jenom tak koukáte, protože je to 2D, není tam ta prostě, jak to říct, no, ta osobnost v tom, jo. Takže ty hry jsou jako super prostředník pro nás, nebohé extroverty. No, mě tam překvapila i otázka, kterou jste dostala v prostoru X, když jste se tam o tom bavili, tak Česmír Strakatý se jmenuje, že abych mu nekomil jméno. Vlastně se jakoby podivoval, jestli politik může hrát hry, což mě přišla úplně jako otázka mimo mísu. Tak člověk potřebuje mít titulky a potřebuje mít nějaké kontroverze v tom rozhovoru. Ale to je právě hrajou pořád hry, že? Pořád. A to je to, o čem jsme se bavili, že symbol politika je nějaký ten seriózní člověk v tom obleku a pak si tam spousta lidí neumí představit někoho, kdo je prostě jenom člověk a je úplně normální a dělá normální lidské věci a má třeba život. Jo? Myslím si, že politika, že když se člověk stane politikem, tak v určitý moment na něj začne být trochu tlak být politikem 24/7. A to znamená jako pořád
mít tu masku politika a vůbec nedat najevo, že jsem třeba i jako člověk nebo mám nějaký život. Tak to jako vůbec nepodporuju. No. Radši budu úplně jako ukazovat jenom svůj život a snažit se ostatní přesvědčit, že to je normální. Já tady to strašně podporuji a souhlasím, proto já třeba na svém profilu Právo s láskou facebookovým, kde řešíme spousty politiky, tak pravidelně jednou týdně je tam status v houbách. A mají velký úspěch, jako, protože je to prostě něco normálního a já ho kolikrát píšu radši a s větší láskou, než status o izraelsko-palestinském konfliktu. Byť by se očekával od politika přesně to druhé. Adelo, tvůj relax je kolo a příroda. Já jsem zase introvert, jo? I když možná to někdy tak nevypadá, ale já potřebuji být jako sama se svojí hlavou, která je... a mě pomáhá kolo. Opravdu vyjet prostě někam. A třeba i do krajin, které se můžou někomu zdát nezajímavé, tak se mě vždycky zdají hned. Vidíš prostě dům z jiné strany, než když jedeš autem. Prostě krásný ovocný sad mě neskutečně potěší. Teď jsem byla za strejdu a vyprávila jsem mu, jak sbíráš kačenky a hledali jsme v Atlasu, jak vypadá kačenka, ono se jmenuje jinak asi, že jo? Ne, jmenuje se kačenka česká, tak to je oficiální název. Kačenku jsme nenašli. Ale kolo je opravdu pro mě prostě svoboda, pohyb, příroda, prostě já si odpočinu vlastně víceméně i sama od sebe. Tak aspoň na závěr jsme našli něco, čím se lišíte. Jedna jste extrovertka, druhá jste introvertka. Protože jinak se teda shodli víc, než jsem čekal. Já jsem si vlastně vybral vás dvě naráz, že jsem čekal malinko víc kontraverze, ale tak museli hledat nedostavila nějaký téma. Nedostavila se až tady na závěr introvertka versus extrovertka. Já jsem rád, že jste přišli. Přiznám se, jsem rád, že jste v politice. Taky bych chtěl víc žen v politice. Není to samospásný, protože když se podíváme na českou vládu, tak to jako není úplně samospásný, že víc žen lepší politika, ale když se vrátím zpátky k nám do Senátu, tak je tam občas znát, že ženy umí i tu diskuzi kultivovat a třeba nedovolí, aby jsme se my chlapi tolik rozjeli. Takže jak jsem tu říkal někde před 15 minutama, až se shodnete na tom, co můžeme a máme udělat pro to, aby bylo víc žen v politice a jak jim pomoct k rovnému postavení ve společnosti jako takovému, a to zejména ve smyslu odměňování za práci, protože tam já vnímám, že máme absolutně největší dluh, tak já to od nás odmávám. Tak fajn. Děkuju vám, že jste přišli a ať se vám oběma daří. Díky za pozvání. Díky se, naschledanou.